vlastně ten stop loss je? Stop loss je určitá hranice, přes kterou obchod neprojde a ztráta tím pádem je jasně definovaná. Dám příklad, nakoupíte Bitcoin za 7000 dolarů a dáte stop loss na 6000 dolarů. Pokud cena klesne pod 6000 dolarů, tak byste měli obchod ukončit. Buď vás třeba market odstřihne, nebo zadáte právě příklad stop loss, kde vás vyhodí z toho trhu. Existuje několik stop lossů. Existuje stop loss, který je nastavený na trhu, to znamená příklad stop loss. Existuje takzvaný mentální stop loss, to znamená, že si řeknete v duchu, budu prodávat na 6000 dolarech, což je velmi složitý. Z jednoho prostého důvodu musíte mít disciplínu, abyste to opravdu dodrželi. Přece jenom, když máte ten stop loss na trhu, tak většinou to neovlivníte, pokud se ho sami neposunete. Ale stop loss, použití stop lossu je úplně základní věc, kterou každý musí používat v tradingu. A je opravdu jedno, jestli bude mentální, jestli bude nastavený na trhu, anebo to bude nějaká ruční brzda, kterou nepůjde zrušit. Takzvaný capital guard, což je vlastně stop loss, který nejde zrušit. Je potřeba si uvědomit, že použití stop lossu v tradingu je běžný, musí být. Neexistuje, abyste zkrátka stop lossy nepoužívali a pokud opravdu nedáte do trhu, musíte ho držet mentálně. Jo, což doporučuji jenom pokročilým, ale stop loss jako takový je opravdu strašně důležitý. Na burzách se používají tzv. Podmíněné stop lossy, to znamená, že pokud se cena dostane na určitou úroveň, tak vám to teprve vtiskne stop loss do ceny. Co to znamená? Nakoupíte Bitcoin za 7000 dolarů, dáte podmíněný stop loss, že pokud cena klesne na 6000 dolarů, tak se vám vtiskne stop loss do ceny třeba na 5500 dolarů. Jo, to jsou podmíněný stop lossy. Je potřeba se naučit stop lossy pracovat, přitahovat je a samozřejmě používat alerty na to, abyste mohli ty stop lossy řídit. Víte moc dobře, že na většině burzách nejde zároveň v kryptoměnách dávat stop loss i profit. Takže je potřeba, když dáte prvně stop loss, to znamená, že jste více konzervativní spekulant, že chcete více ochránit svůj majetek, pokud dáte stop loss, je potřeba mít alerty na profit. Pokud jste agresivnější spekulant a naopak dáte si zisky v profitu, tak je potřeba hlídat pomocí alertu stop lossy. Jo, tím pádem se dostáváte do toho mentálního stop lossu. Jo, pokud se ho zafixujete, máte otevřený profit, alerty na profit. Pokud naopak máte mentální stop loss, to znamená, že vezmete profity, je potřeba pomocí alertu opravdu hlídat ty stop lossy. Jo, stop lossy, nikdy na ně nezapomínat, mít je v hlavě, samozřejmě stop loss mentální je stres o dost větší než v momentě jakoby zafixovaného stop lossu na určitý hranici. Nezapomínat, přitahovat stop lossy, zajišťovat obchody v zisku, to znamená, pokud obchod udělá 10% zisk, tak je potřeba vzít ten stop loss a přitáhnout ho na nulovou hodnotu. Tím pádem se zbavíte stresu, máte v hlavě, že už nemůžete jít v tom obchodu do minusu a uvidíte, jak se vám strašně uleví a budete se moc soustředit na další obchody.